Čus lidi a dneska tak tady máme hru Color Clash. Chtěl jsem z toho natočit video, doufám, že vás to bude bavit. Ale trošku jsem to už hrál, chvilku. Mám tady tak už něco povedenýho, tady nevím, co Jo, sorry za to, že mám kašel, ale co už, no. To nic neudělám ani já, ani vy. Nevidíte, co jsem si teďka koupil za profilovku. Já si můžu vybrat tady už jakoukoliv. Teďka ten vlk je dobrý. Já měl tuto, že... tak nechám si tuhle. No, ale každopádně tady prostě betlíte s barvama. A já vám teď ukážu přímo betl. Takže... No, prostě tady takhle. Tak musíte zabrat zemí vašeho okolí. Jo, takže vlastně já tak tady musím dát vlastně zabrat celou tu červenou. A tady zničíte takhle zničíte tu redku. No tak tohle není vůbec dobrý, že se tam musí. No tak. To jak jsem odposl. To tady nevíš, takže já tebe zničím. Super, co mi to zničím. Ale jak vidíte, vyhrávám a vlastně takhle, tím, že takhle tady posíláte tím, že tady takhle posíláte takhle turetky, tak vlastně musíte zabrat celou tuhle území toho oponenta, abyste vyhráli. Já jsem teďka třeba vyhrál, dostal jsem coiny, tady se to můžu můj typaj, za výhru, nebo za reklamu. Tady dostává nějaký kostky, na které jsem ještě nepřišel, na co jsou. A tady jsem dostal viny. Hey buddy. Yes you. Come on, don't be afraid. I found a game for you. Basically you need to assemble your weapon from different parts. Reklam se nezbavím. Ale každopádně, jestli chcete vlastně jakoby sérii, tak já jsem pro, jo. Mě tahle hra i docela baví, jenom mi napište do komentářů, jestli chcete sérii a já ji natočím. Dám si. Nevím, co dělá tato reklama teda. Jo, to se přiznám, že nevím. Ale mám ho, takže ho použiju místo kartu, protože je docela k ničemu. Ten kart má mega málo životů, jo. A jako prostě k ničemu, no.
má to menší. No, ale já jdu hrát a vy mi když tak můžete napsat, jestli vy jste chtěli. On má ten pyramech? On má ten pyramech? Si děláš srandu? Si děláš srandu? Já budu teda vypnout. Sorry. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Oh ne. GG. Ne, mě to... Ne. No nic. No nic. Co už se dá dělat, no. No. Ale tak jakoby budu používat jako to jo, jako to. Tak to mám vyhraný. Můj je lepší. Můj je lepší, ha? Yes, sir. No. Ale... Yes, pyromech! Nice! Ok, tak ten upgrade nechápu. Tak ten upgrade 100%. A dávám mu místo Pantera. Yes! Pyromech. Oni ho nemůžu vytovat ze země. Uvidíte, jak je OP, uvidíte, jak je OP. A já můžu mít dalšího. Já můžu mít dalšího. Já mám dva.
Já vy nevíte, jak je ten pyromech opět. Tam někde někdo pod vodou. Já už být třetí pyromech. Já mám třetí pyromech. Tam, no tak to je jinak opět. Jo, z této hry chci. Já si ji stáhnu, protože jsem chtěl natočit video právě. A jo. Jdem hrát. Kdybych tohle video dal aspoň do 13 minut, takže tak ještě jeden battle tak. Jo, jeden battle. Jeden battle tak. Tak jako tohle to se mi ale nelíbí. Tak to ani náhodou. A řekni mi, že... Co se stalo zase? Co se zase stalo? Tam já můžu mít další pyromek. Já můžu mít další pyromek. Je škoda, že ty nedávají to území, no. Je to škoda. Tak za tohle ti cápečku děkuju. Bro. A co není dobrý, že má takhle tam. Ale kámo, tenhle ten drak zachránil tohle. Já mám třetí. Tak to má prohraný, kámo. To nemělo být. Já jsem smutnej, ale že jo. No, ale každopádně já bych už tohle video ukončil. Takže doufám, že jste si tohle video užili. A že budete chtít když tak sérii. Jo. A jo, já to tady jenom dohraju.